Se nadáčíš nohu. Na to, ten bordel. Ten natočka. By každý věděl, jak se to. Tři čuň... já tady mám taky bordel jak prase. Co tady? Ukážeme. Ty Vinouči, máš tu čisto. Tady nějaký... Nevím co. No Deniso. Zachrochtej ty vole. Cože? Mňam. Další bordel. Celý zdražný prazdata, no. Tady bydlí prase jménem Ali. A Adela, no tady má uklizen. No, tak nevím, no, tohle až bude na YouTube.